střílečky. Dejte mi na obrazovku. ZX820, podejte hlášení. Plukovníku, střihl jsem si prs, jsem na nepříteli. Dobře, zaměřte kurz na 583728. Uvidíme se tam. Pánové, jdeme do válečného stavu. Všem jednotka, položit vám plukovník. Právě se dostáváme do bitvy 3 proti 3. Pokud vyhrajete, získáte 1200 kreditů. Oh, c'est magnifique, grandiose! Pokud prohrajete a zahynete, vaše rodiny získají nepasterizované mléko z Alpha Centauri a holokron. Hodně štěstí. No tak ty je fakt super. Zaměřte jejich verbální štít. Chci všechnu energii do reflektoru. A vy mi podejte jontový nápoj. Erba, odrovnali nám repulzní motory! A paní bože, jste v pořádku, pan plukovník? Plukovníku, on tedy číouchovský neznámý kurel. Přestaňte střílet, letí porota. Takže vyhráli jsme 1200. Dobrá práce, komandére. A děkujem, pán plukovník. A mohl by som dostať liter toho nepasterizovaného mlieka z Alpha Centauri?